Tak jsem dorazil úspěšně do Rosomota. Kluci na mě počkali s Verčou, jsem rád. Dostal jsem sekec, omluvil jsem se jim, že kvůli mýmu zdržení jsme zmokli. No a musím říct, že to tu je nádherný. Jako jednak tady dole jsou sériovky. A nahoře je muzeum. Z čehož plyne, hádejte co? Že se tu někdy stavím, projedu muzeum a nechám si vysvětlit, co tu je za perly. Tak, zatím čest, frčíme dál na Moto Emotion. Doufám, že nezmoknem znova. Mám zase bazén v botech. Jo, a tady jsou želvičky, což je úžasný. Ten nejřad, krásnej. No, jak jste viděli v detailu, je to celý okapaný. My jsme Durch a jdeme dojet do té Dubí, do Nedamova. Snad nezmoknem znova. Tak zdar, jsme u Bezjezu. To je takový hrad mezi Prahou a Libercem. Kamizelrát Karel Hinkos Máchos. A já řeknu pár rychlých postřehů, než to kluci nastaví, protože Honzi Kaltner chtěl, jako, ať uděláme chaos. Prostě, jako, že jsme prostě přijela banda skrambleristů na louku a nějak si to jako postavili. OK. Než to zapomenu. Jednak, páčky na tom skrambleru krásně blízko u řídítek. Jo. Vidíte spojka na jeden prst? Je to věc v poslední dobou, jak učím i holky, prostě jak si všímám, že někdy lidi mají menší ručičky a nedošánu na to. Další věc, krásně to táhne od spoda, ale hrozně plynule, spíš mám pocit, jako byste měli plyn na gumě od podprdy. Což jako pro člověka, který má radši ostřejší mašiny, to není vončo, ale prostě skramblery, jak jsem byl pochopil, jsou trošku o něčem jiným. Pohodlná sedačka, ve stoje se na tom jako nejede úplně parádně, ale obstojně, to bych jako pochválil, myslím si, že do terénu to nebude ončo. Skubič vytváří další chaos, vizuální chaos. Jo. A dneska ta pružina asymetrická, to je dobrý. Hele, zatahuje to bohovsky jako od spoda a zároveň to jde příjemně do otáček. Co mě nejdřív, jo, řekněte mi, kde je otáčkoměr. Najdete ho rychle? Raz, dva, tři, teď je tady dole. Já jsem si nejdřív říkal, ty on tam vůbec není otáčkoměr. Mě trochu vyděsilo, ale dobrý, jako na téhle mašině ty otáčky asi nehlídáte tak často, takže v pohodě. Je docela tuhej podvozek, myslím si, že jako je to spíš na silnici než do terénu, ale tady na louce jsme jako se nevykostili, což je taky dobrý. Jo, aha, baťoch. Můj oblíbený bago baťoch, na který se dá sednout kdekoliv jste. Tak, já ho schovám za motorku. Ať se s ním nemusím tahat. Tak, hele, skup si nechtěl se mnou spárovat interfon, protože prej poslouchá muziku, to je lump. Jsem asi nechtěl povídat. No nic, jdu vyspovídat za tím kluky, co si o to myslej. Já myslím, že tý motorkám, že udělám ještě jednu fotku s lidma. Ještě si uděláme takhle fotku, jak si... Tak to vypadá, banda šišounů dělají to samý v jeden okamžik prostě. Místňáci jsou zklamaný, protože čekali, že tady bude nějaký motocross. Nic, jako mašiny to jsou pěkný, kor takhle jak jich je víc pohromadě. Vypadá hezky. Tak co, budete někdo jezdit tady špejrem, vezme napřed. Tak. Já jsem se vás zrovna chtěl zeptat, co si o tom myslíte. Říkal jsem první opravdová konkurence pro 90 a je to trochu jiný, je to svý a je to dobrý. Jako si myslíš, že tvrdší trošku? Ne, naopak, jako hrubší je ta 90, tohle je takový hodnější, ale přitom to furt má ducha, furt to má tu výbušnost a emoce. Jo. Já je tam teda moc necítím, ale... Ty seš necitadrne. To byl ten městský režim, že jo? Já jsem viděl, že tam jsou nějaký čudliky navíc. Přidej si výkon.
možná už když se to dáš na tu Journey, tak to bude dobrý. Já to mám na tom Journey. Jo. No. Tak si dej aktiv. Tak si dej aktiv. Tak nám je chytrače, přitom tam už ty koně mám jako. Steve, what do you think about this scrambler? Tell me. It's pretty good. It's better than I thought it was going to be. Because I like the smaller one. Obviously the conditions aren't the best for testing it too hard. But I quite like it. The motor's not too powerful, but it's got enough oomph, I think, to get along. Yeah, it's pretty comfortable. It was easy through the thunderstorms. Well, I think it's handled pretty good. Oomph is nice word. Oomph is nice word. You like it, oomph? Yes, you can use that anytime you like. Okay. Jděte k motorkám. Nevím, jak to svítí ještě v noci, ale předpokládám, že dobře. Rozsvítíš to, když tak? Prosím tě, Honza fotí, jo? To je dost natural, jako tohle. Jo? Že to, jakoby, máte kruh na 4/4. Logicky, že jo, 5/4 není, ale vypadá to pěkně, jako. Filipe, co si myslíš o Scrambleroidu 11? No, konečně motorka pro dospělí lidi, na kterou se vejde i normální dvoumetrový jezdec. Protože všechny kafíčka jsou hrozně malý. No tak když jsi štaflík. Ne, já jsem normální, ostatní jsou skřeti. Ty jsi hůl, nesnáším tě. Jako je fakt, že je rozměrnější a jako... Jo, a takhle když to, tak prostě by mi slušel. Chápete? On by mohl jezdit i na nějaký monster trucku a dosáhnul by na zem. Ten tvůj rozkrok je o půl metru větší než ta sedačka. No, to ještě je rozkrok. Mimochodem je pěkná, tyjo. Hele, vem mi to, já pro porovnání udělám jako... Takhle, jo. Filipův rozkrok byl někde tady. Ale je to příjemný. Jako ta sedačka je hodně širokánská, takže si myslím, že do terénu je to jako... Ale není až tak nepříjemné. Jako je to tak akorát prostě. Asi nejsou blbý. A víš, co mě zaujalo? Tyhle policajty. Ten policajt jak má dlouhou pacičku. Jo, ty děláš jako cirkulární záběr, to je fajn. Výfuky jsou pěkný, furt to rachotí příjemně, ale neserete sousedy, neštvete. Pojď se mrknout na ten policajt, jak má dlouhou tu pacičku, tak se to neboří do hlínek. Jako v blátě by to asi šlo. Jo, že to je široký jak pět skoro. Taky to nemá hlásiče náklonu. Nemá. Myslím, že budeš muset vyzkoušet, čím to začne drhnout jako první. Jako z místní skupiny seš na to největší adept. Jo, myslíš? Jo, to má sliky, to má obutý, takže... Prořezaný sliky? No, jsou trochu prořezaný. Ale myslíš si, že tyhle ty gumy jako v terénu něco dělají? Jakože pomůže určitě. To asi jo, trošku? Jo, vodost. Jsou široký jak prase, já si neumím moc představit, jako s tím lející zablbnou. Ale já jsem teďka psal úvahu a myslím si, že scramblery jsou spíš o tom, že si prostě dojedeš na takovýhle krásný místo a dojedeš tam v klidu, neurazí žádnej vejfuk ani nic. A tam pak tu půl hodinu děláš ty selfiečka a posty na Facebook a tak. Jo, to je fakt, ale musíš mít koskovanou košili a strašně dlouho. Ale končíme, tady jsou nějaký debilové na motorkách, už to nebude slyšet. Dík. No a teda, kromě toho, že se na to vejdeš, tak co? No, když se na to člověk leze poprvý, tak to je takový moc vlažný, nemá to výkon, ale když na tom člověk jede hodinu a pak si na to znova vleze, tak teprve mně přijde, že ta motorka začne hrozně dávat smysl a je hrozně zábavná, pěkně chrochtá, člověk ví, kdy co musí udělat, aby to pořádně zatáhlo. Mně přijde, že to táhne víceméně furt, jenom prostě, jak otočíš plynem, tak je to jak prostě guma od podprdy, no. Jak když sáhneš rukou do bláta, ale jako pak už to fakt čí, no. Ale jako o tom to je prostě, no, jako to, myslím to, si, že to jsou... To je takový, to Ducati, to je to dvouválec, je to Ducati. No já nevím, právě jako tím, že to je Ducati, to mě jako na tom zaujalo, že oni prostě se naučili dělat mašiny, které jsou user-friendly, které jsou příjemné. A ten rozdíl oproti starším časům je úplně enormní. Tady máš Ducat, furt ještě. To je zase velký rozdíl proti současným motorům a zase, když by si zkoušel třeba Monstra R-kovýho, tak ten se naopak vrací k těm kořenům, to je jako teda brutál motorka. No, jako je dobře, že něco v té řadě aspoň nechají výrobní, ale prostě skoro všechno, na čem jsem letos vodu katyl, tak je prostě jako příjemňoučký. No, a jako příjemňoučký je ještě víc než příjemný, že jo? Jsou to takový kladivo. No, přesně. Ale myslím si, že zrovna ten to je jako hodně povedený, ale prostě musí se držet v nižších kvaltech a ve vyšších otáčkách. Hmm. Jo, tady to fakt nemá cenu nakopat, já nevím, na pár metrech 5-6
Jo, pak se držet tyhle, 2, 3, 4 a hotovo. Na tu okresku tam ani víc nedáš. Konec kladiv od Ducati. S bohem kladívka. Co jsi zvládne, Verčo? Benzínku ještě. Netoč mě, nemám to ráda. Můžeme to bělý, jestli chceš. Tak je na konci bělý, pojedeme stejně okolo. A nebo můžeme až Nedamov a do Dubí. Ano, do Dubí. Hele, Verčo, ty si myslíš co o Scrambleru? Jako osobně ti vyhovuje, nebo máš radši silniční motorky? Drndo letoč mě. Nechceš? No, chci. Tak řekni jenom názor na něj, prostě aspoň si tak ti líbí, ne? Tě, já jsem mývala Monster 1100 no. A to bylo pěkné kladivo, suchá spojka. Tak mi to trošku připomíná, ty výfuky jsou podobný, jo. Ale je to hodnější. Hmm. Okay. A nebo prostě za mlada bylo všechno lepší. To občas bývá. Hele, a jako vyhovují ti víc naháče, anebo tohle to by si třeba jako vybral jako svoji mašinu? Naháčové. Ta je sprostá. Kolik jich má? No, 18 tlačítek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A všechno se nastavuje blinkrem. Hele, nastav tam teda jiný režim, schválně. Já už jsem to dneska jenom zvládla. Journey, počkej. Máš no. Blinker? Jo, blinker. Držíš. Držím blinker. Dívej, hele, tady jo. Se něco už děje. Už to tam bliká. Listuješ, jo, vidíš malou šipičku. Jo, šipkou listuju, tak to dává rozum. Listuju, šipkou, vyberu. Potvrdím. A doufám, že to stačí jedno. Dobrý. A teď to bude mít jako 200 koní. Skoro. A je tam nějak při tom režimu aktiv ovlivněný ty kontroly trakce trošku? Naprosto. Hele, tady ti to někde vypisuje. Tady, hele. Nemáš jo. Tam žádnou kontrolu trakce. Kontroluj si to sám. Kurňa, budu muset řídit. Jako při tom aktivu není žádná. To je otravné. Ne, něco tam bude určitě. Takový jo. Je vypnutá do té chvíle, než je potřeba a pak se hnedka zapne automaticky. To fakt neukazuje nic. A? Tak ještě otázka, jestli to vydrží, až to nastartuje. A tak ono jako na druhou stranu, víš co, jako no, ten výkon, jako celkem zbytečná. Jo, to je pravda. No nic, mám to vypnutý, budu se muset soustředit. Počkám ještě, až to kluci nadlávnou teda, abych natočil nějakou jízdní záběru a... Honzi, já je natočím, jak jedou. Pojedeš na tu skálu? Obsadili jsme molku. Týpek tady zhodne ten prej. Ty vole, jak to, že vás je 6? Taková náhoda, jsme se potkali u pumpy. Jinak konečně ten režim aktiv mi přijde docela zábavný, prej to zostří reakci na plynovou rukojeť. Tak i tak mi přijde úplně boží s touhle motorkou, že jako můžete v podstatě beztresně přidávat plnej. Takže, co je, ty jsi zase fotil? Ježíš Maria. Tak jo, jak to dofoť, prosím tě. Jo, prostě, je to blbůvzdorná mašina, blbůvzdorná, úplně prostě. ABS asi nejde vypnout, jenom nějakou pojistkou. Tři režimy, z čehož dva úplně vlažný a jeden prostě takový jako, že to konečně funguje. Dobrý, no. Podvozek aktivní není, viď?
To už by bylo moc hipsta, aktivní podvozek na scrambleru. Co? Není nastavitelný, ale funguje dobře. Nastavitelný je trošku. Je, máš krok. Typu tak před pětí, viď? No. Co mě, jako já už jsem to říkal, ale fakt mě hrozně baví to, že prostě jsou ty páčky blízko jako u řidítek. Jo, ta ergonomie, že je prostě udělaná tak, že jako to není na tak daleko. Tady u tý to ještě trochu jinak než u tý moji. Jo, tady pink, jo, prostě koukněte, mám to úplně na těch kloubech. To je prostě chytře vymyšlený. Dík si fajn. Dobře. Jinak přijde mi vtipný to chování, jakože na těch širokých gumách se to chová prostě mnohem víc jako naháč, než nějaký, jako nějaká kombinace s terénní motorkou. Akorát to má vyšší řídítka, prostě štíhlejší nádrž trošku, ale mezi těma sténama vlastně štíhlá není. To třeba Hornet má mezi sténama úplně uzonkou a vepředu se rozšiřuje. Tady je to taková z boku kapka, ale ze zhora prostě je to široký docela, no. Ta sedačka je fakt hezká. Jo, a při dešti to nahazuje záda trošku, to mě mrzí. Ne každá mašina to dělá, no ale tak co už teď, ale ne moc, jako. Jenom tady na sedačce bylo prostě pár kapek, ale no, brzdy přední akurátní, škoda, že to ABS se nedá vypnout, že by si člověk mohl vyzkoušet nějaký kraviny. Vzduchem chlazený motor, výkon prostě úplně jako lineární, no. Akorát není to moc zrušo. A jak říkal Honzik, ten 90 je trošku jaký tvrdší v záběru, i ten kardinál tam určitě bude hrát roli. Jedem na pivo. Jo, dobře, na pivo. Tak my jedeme s Honzikem Antlerem nafokit a natočit nějaký kuliferdy tady na těch skramblérech nových 1100.